Když mluvím o změně prostředí, myslím i na atmosféru ve školní třídě. Především, aby si učitelé, děti i jejich rodiče lépe rozuměli. To se dá naučit. Ve výsledku celý proces vzdělávání učení bude efektivnější a radostnější. Obecně myslím, že slovo porozumění velmi dobře vystihuje smysl hlavní úlohu školy. Škola nás učí rozumět učitelům a přesně jejich předmětům. Učí nás rozumět našim spolužákům, díky tomu nás socializuje a v neposlední řadě učí nás rozumět samým sobě.